A žijou mravenci a braboši. To je normálně schůza politbíra. To je černo. A já si říkám, co mě tady furt svědí, když štípu. Ještě, že máme ptactvo. Jinak by nás to snědlo zaživa. Brabloši. A to jsou ti malí. Kolikrát v lesu jsou ti velcí černí. To je divočina. Tak jo, lesu zdar.